CarMedia.cz je místo, kde seženeš veškerý vybavení potřebný k ozvučení tvýho auta, ale kromě toho tam najdeš taky spoustu kvalitní autokosmetiky anebo vybavení do garáže. Kluci milujou auta stejně jako my, takže kromě toho ti taky skvěle poraděj. Už nic nehledej a běž na CarMedia.cz. Tvoje kára ti poděkuje. Kupuješ auto a nejsi si jistý jeho původem? Není nic jednoduššího, než ho projet vertiklem. Sežeň si od prodejce Vinko a na stránce Carvertical.cz si můžeš ještě před koupí zjistit jeho historii, jestli bylo bouraný, jestli se dějí kilometry, a nebo to není nedej bože nějaká čorka. Klikni na odkaz v popisku videa a získej jako fanoušek Ukaž Káru slevu 10% na první prověření. Tak hodně štěstí s výběrem. Čau, sleduješ další Ukaž Káru a se mnou je tady BeeSVJ, já tě zdravím, ahoj. Ahoj, ahoj. Přivez si nám nádherný auto a já bych tě teda asi na začátek nechal to představit a pak budu mít zvídavý dotazy. Určitě, tak jedná se o Lamborghini Aventador SVJ, což je vlastně vrcholová verze. Vůbec těch Aventadorů je nejsilnější a zároveň nejrychlejší. Jedná se vlastně o 6,5 litrový atmosférický 12 válec v základu s výkonem 770 koní a já jsem za tu dobu, co ho mám, udělal nějaké drobné úpravy, takže těch koníků je tam trošku víc. Tak ty drobné úpravy teda mě zajímají hned na začátek, protože zase tak drobný nejsou, ten nárůst toho výkonu není úplně zanedbatelný. Je to tak, vlastně ta úprava, to jsou nový výfukový systém, nebo jedná se o nový výfukový systém, který tady jsem byl nechat nainstalovat v Německu a z původních 770 koní teď na brzdě mám nějakých 860 něco. 5. Já bych ten vejfuk ještě probral trošku víc, protože ty si říkal, že tam nějaké ušetření váhy a tak dále. Je to tak. Vlastně původní výfukový systém u SVJčka je poměrně velká věc, která má velkou hmotnost, konkrétně i se všema úchytama, šroubama a tak dále, je to něco málo přes 35 kg. V současné chvíli je tam zakázkově dělaný titanový výfuk, který je ještě zlacený pravým zlatem kvůli tepelné vodivosti a tak dále. A vlastně celý systém, včetně úchytů a šroubů, teď váží asi 2,7 kg. Což je neskutečný rozdíl. To jsem ani nevěděl, že se dá na výfukovém systému tolik kilo ušetřit. A mně se líbí, ty tam máš i B. Ano, to nebyl můj vymysl, ale to udělal ten výrobce, když zjistil, že tedy získal dalšího klienta, tak aby mi udělali radost, tak mi tam nechali udělat gravírování přímo BeeSVJ. Kolik stál takový titanový 2,5 kg vejfuk? No, přiznám se, já jsem ho měl přes mýho známýho trošku se slevou, ale ta cena je kolem 20 000 euro. Škoda, že to není 20 000, no, korun. Když jsi říkal ten nárůst výkonu, tak ty si nechal teda udělat i jinou mapu. Já si říkám, není to jako nebezpečný vůči záruce a tak dále, nebo jako víš? Tuhle věc jsem řešil, ale vlastně ta firma, která ty výfuky instalovala, nebo ten výrobce těch výfuků, tak oni jsou v nějaké společné kooperaci s Lamborghini a vlastně ta mapa je oficiálně schválená, není to nikterak velký zásah do toho auta a samozřejmě i já jsem se tak trošku předem informoval o tom, co pro mě z toho plyne a neplyne, a všechno se jevilo a je v pořádku. A pochybuji, že to bylo asi, že ti nestačilo 770 koní, ale spíš teda udělat to nějak speciální. Já jsem to chtěl ozvláštnit tím, že moje předchozí auto byl Huracán a byli na něm Akrapoviče, a tak mi to přišlo hezký, že by i tohle bylo třeba trošku víc slyšet. To, že to přineslo tolik koní navíc, je jenom, řekněme, taková třešnička na ten dort a neurazí. Jak dlouho to tam máš? Ty výfuky mám asi 3 měsíce. Jo, protože už když jsme se jeli na to natáčení, tak já jsem jel za tebou na dálnici a jako to, co to dělá za zvuk, to je fakt něco brutálního. Můžeš to vypnout třeba v té stradě, nebo to furt? Pokud se jede na ten nejvíc jemný režim strada, tak samozřejmě ty výfuky jsou slyšet míň, nicméně i tak je, řekněme, na stradu stejně hlasitý jako na sport v sériové výrobě, takže na sport je to umocněno asi 5krát a na korzu asi 10krát. Překvapilo tě to? Velmi a milé. Jo, milé. Ano. Pořád tě to jako baví, protože ty rány jsou obrovský úplně. Baví mě to moc a baví mě to obzvlášť, když samozřejmě občas vyštěkne i nějaký ten plamen a jak se říká, protože je takový zpestření a samozřejmě ale člověk musí k tomu přistupovat nějakým způsobem zodpovědně, protože nechci rozstavit někomu masku, kdo za mnou zrovna stojí na semaforech. Já bych se chtěl ještě pozastavit u těch pneumatik, protože nedávno jsme tady měli chůvičku s Viperem a říkali jsme, že má nejširší pneumatiky. Ty jsi to trumfnul teda, tam je co? Je mi to líto, ale vzadu jsou 22 kola a šíře pneumatiky je 355. Já si říkám, to je taková jako klasická otázka, ale co stojí pneumatika? Já jsem popravdě za tu dobu, co to auto mám, tak já jsem s ním nenajezdil tolik, abych musel nebo byl nucen měnit pneumatiky. Takže tohle jsou stále původní pneumatiky, ale tím, že vlastně předek je, to Lamborghini vymyslelo tak trošku chytře, že jsou to klasický 245, co člověk koupí za relativně hezký peníze, tak jsem se tak jako nikdy nezaměřoval na to, kolik ty pneumatiky stojí, ale mám pocit, že ta jedna se bude pohybovat něco mezi 35 a 30 tisíc, řekněme. Dveře prostě zatáhnu. Ano, přesně tak. A klidně se neboj s nima, ano. Já jsem si říkal, že to nechci dělat 2krát. Tyjo, já jsem docela malej a je to tak akorát. No. Třeba jako sotva vidím ven, když bych si dal tady to, tak už je to horší. To je super, že se vejdeš i s helmou, protože... Já se vejdu, protože, jak jsem říkal, ta sedačka je tak jako lehce upravená pro mě, abych aspoň ty záda měl trošku jako v nějakém normálním stavu, když z toho auta vylezu, ale samozřejmě díky té helmě musím trošku ten zadek podrazit, abych seděl víc v té pozici toho řidiče Formule 1. A jinak, ty bys si sem vešel teda, kdyby tady byla klasická sedačka? Vešel bych se ještě, ale nejsem si úplně jistý, jestli by mi to bylo natolik komfortní, že bych to jako nějakým způsobem třeba neřešil dál. Kolik měříš? 191. Pokud vím, je to taková klasika teda, že automobilka pošle svý auto na Nürburgring, aby zjistili, že je teda nejrychlejší, a za týden zase ho překoná další auto. Tady to taky bylo nejrychlejší, myslím. Ano, svého času je to držitel světového rekordu severní smyčky. A nevíš, z jakého roku to je vlastně? Já mám pocit, že to byl rok 2018 nebo 2019. Nejsem si úplně jistý, ale myslím, že něco takového. Takže můžu začít chystat, jo? Můžeš začít chystat, tak asi launch control proběhne, veď? Zřejmě ano. Ne. Jak je chladnějc, tak se mě rozsvítily kola tady, jakože podhuštěný, víš. Já to zkusím jenom malinko je zahřát. Tak jo? Jo. Takže jdem na to. Já jsem ready, já jsem pořádně, jo? Tak sice bez launch controlu, ale pořádně se zapři a užívej si to. Pojď na to. Tak jedem. zase menší chybu, něco jsem si nechal v kapse, jo, to je portík, ten ušel málem ven. To je velký zvířátko, tohle auto. Ale ten launch samozřejmě pomůže. No a jak my jsme se na začátku vlastně jako pohli, ano, tak on už to začal měřit, no. Rozumím, takže jsme ztratili. Takže jako, není to nějak špatný čas, je to 2 vteřiny 10 vteřin, 2,1 prostě napade. Ale není to podle představ. 3,9 na 100. Ano. A 9,76 na 200. Docela dobrý čísla. Ale tyjo, ta kopačka teda mezi tím přiřazením, to je fakt brutál. Jo? Tak jo. Takže můžeme? Můžeme, no. Tak zkusíme. Lidi si myslí, že je tu válka, to jo. Wow. Z 0 na 100, 3 sekundy 14 setin. 3,14. Z 0 na 1,38, ale není to tam. Zase jsme podhrabali. Ale to zvířecí záležitost. Čtvrtmíle za 10,54. A z 0 na 200 za 8,99. To je strašlivý. To je naprosto strašlivý. Wow. Já zkusím ještě jeden launch, protože teď jsem měl nohu na podlaze, tak zkusím mu malinko ubrat, aby jsme tolik nepodhrabali. Jo. No, to byla kopačka. Jako, je to strašně brutální. Omlouvám se, ale nemá svůj den. Ne, v pohodě, nemáš se za co omlouvat. Já jsem vyděšenej dost. Chci chtěl ještě pozastavit nad tím SVJ, co vlastně to SVJ znamená, co je tam navíc? Tak SVJ znamená Super Veloce Jota, historicky to vychází z závodního modelu Miuri a vlastně Super Veloce znamená z italského překladu super rychle, takže tak nějak to koresponduje s tím autem a myslím, že rozhodně se za to jméno nemusí stydět. Má to aktivní aerodynamiku? Má to aktivní aerodynamiku, to je vlastně systém ALA, který vidíme tady na předku a vlastně i na zadním křídle a funguje to takovým opravdu specifickým způsobem, že ten vzduch obtéká celý vůz a tamhle u křídla vstupuje do takzvaného Airflow systému a ta je elektronicky řízený systém klapek, který rozděluje vlastně přísun toho vzduchu do křídla, ať už do levé nebo do pravé části podle toho, do jaké zatáčky zrovna to auto jede. Takže když vyjíždí zatáčku, tak vlastně to auto pozná, umí natlakovat ten vzduch do toho křídla tak, aby to auto mohlo z té zatáčky prostě maximální rychlosti vystřelit a neujel ten zadek. Tohle Lamborghini si můžeš jen tak koupit, nebo už musíš předtím vlastnit nějaký? S modelem SVJ je to trošku složitější, protože to je limitovaná edice, vlastně bylo vyrobeno pouze 900 kusů pro celý svět. V České republice jich několik je, ale kvóta už byla vyčerpána, vlastně auto už se nedá dneska koupit, ani objednat, ani v podstatě nějak jinak sehnat. maximálně tak ojeté třeba někde z nějaké jiné země, pokud by měl člověk štěstí, ale rozhodně to tak nefunguje. Vždycky je výhodou, když člověk vlastní nějaký jiný vůz té dané značky a u SVJ to samozřejmě tak platí. Nefunguje to, že jde člověk kolem z ulice, že si to jde zrovna koupit, protože se mu to líbí. Když mi Milan Maxa z Lamborghini Praha zavolal a řekl, hele, je tady možnost mít SVJčko, tak jsem se sebral, jel jsem se na něho podívat a v podstatě za týden bylo moje. Takže to byla láska na první pohled. Ono jich moc není asi v České republice, ne? Ne, jsou 4, nebo teda po 4 já vím. Můžu se tě zeptat ještě na cenu toho auta? Tak cena tohoto auta se pohybuje kolem $500,000. A když by si ho chtěl prodávat třeba za rok, myslíš si, že bude stát víc? Doufám v to, že se z něj jednou stane legenda a že třeba cena půjde nahoru, ale rozhodně ho nemám v plánu prodávat, protože to je moje srdcová záležitost a já myslím, že spolu zůstaneme navždycky. A když by si Aventadora porovnal s Huracánem, v čem jsou asi největší rozdíly? Tak největší rozdíl samozřejmě ve velikosti, protože Huracán je uživatelsky velmi příjemný auto, na který si člověk rychle zvykne a je to velmi rychlý a velmi hravý auto. Aventador oproti Huracánu je jednak mnohem mohutnější a jednak samozřejmě zásadní rozdíl je délka toho předku, ať už přejíždění těch příčných prahů nebo výjezd nějakého kopečku a tak dále. Ale samozřejmě rozdíl je i v motoru a my už jsme si o tom povídali spolu. Tohle auto tě chce prostě zabít. V každý zatáčce nebo na každý rovince tě chce zabít. Huracán, řekl bych, že je v tomhle trošku mírnější a je víc takový jako user-friendly auto na takový to běžnější ježdění. Mně ještě přišlo hrozně zábavný, my jsme se venku povídali o spotřebě. Ano. Povídej. Tak spotřeba je věc, na kterou se mě taky ptá spousta lidí. Velmi variabilní. Velmi variabilní. Na strádu, to znamená na ten nejméně ostrý režim, to vlastně umí vypojovat válce, to znamená, že z 12 válce se stane 6 válec. Byl jsem schopen s tím na delší vzdálenost jet pod 10 litrů. Já jsem srdcař, mám rád tu dravost, jak už jsem tady říkal před chvilkou, takže pro mě je optimální ten sport mod, s tím, že auto si řadí samo, jenom když opravdu je na to chuť a nálada, tak si řadím sám. Ale má to tu nevýhodu, že samozřejmě obzvlášť po městě, když se pořád někde posouváš nebo zastavuješ na semaforech a tak dále, tak ta spotřeba roste a jak si správně řekl, je velice variabilní, takže se pohybuje něco mezi 30 a 45 litry. Mně se líbí, že k tomu autu máš i doplňky, máš helmu, tu jsi nechal teda vyrábět někde? Ano, to je na zakázku vyrobená helma právě, když jsem zjistil, že se budou dít určité věci a budou různá natáčení a tak dále a tím, že já se to svoje soukromí chci chránit, tak jsem zvolil tuto variantu a samozřejmě napadlo mě, že když je žlutý auto, tak musí být žlutá helma a aby to jako dokreslilo tu atmosféru, takže jsem si tuto helmu nechal vyrobit přímo na zakázku. Zkoušel jsi ještě předtím, jestli se do toho auta vejdeš s helmou? Neskoušel, popravdě neskoušel. Takže to vyšlo. A říkal jsem si, když jsem tu helmu byl vyzvedávat, říkal jsem si, jak to vlastně všechno bude. A pak jsem se uklidnil a řekl jsem si, že to prostě jít musí. A nejenom, že máš helmu, ale ty máš i boty k tomu autu, já bych je chtěl vidět. Tak ty jsem vzal, máme tady v kufru, tak ti ukážu. No ukáž. Bee boty. Od koho jsou? Vyráběl je člověk tady z České republiky, ta firma se jmenuje Unbroken Addiction a jsou to vlastně ručně dělané boty na zakázku. Vlastně celý ten nápad vymyslela moje paní a dala mi jako dárek k narozeninám. A jedná se skutečně o boty naprosto korespondující s každým detailem toho auta a jsou jediný na světě, takže nikdy žádný podobný člověk nenajde. Se ještě líbí, jak jsi zmínil tvoji paní. Jezdí s tebou v tom autě? Občas. Ráda? Ne. Ale pracujeme na tom. Jo, snaží se ji k tomu jako přesvědčit. Přesně. Já se o to taky snažím doma, ale jako vůbec... Ono to ne vždycky úplně jako funguje a samozřejmě, když se jede na nějaký výlet a jede se tak jako pohodově, tři neděli v hezkém počasí, tak je to fajn, ale samozřejmě potom závody do vrchu, zatáčky a plný plyn, tak to si myslím, že nemá rád nikdo, asi jenom my. A my si rozumíme. A teda, když jsem se v tom projel, je to docela tvrdý poses. Je to velmi tvrdý, ano. Je to velmi, z tohoto pohledu velmi nekomfortní, protože sedačky jsou v podstatě skořepiny, které se dají nějakým způsobem upravit jenom šoupáním dopředu a dozadu, žádný sklony, nastavení výšky a tak dále, vůbec nic takového, to je prostě odlitek potažený Elkantarou, takže si asi všichni dokážou představit, kdo má trošku zkušenost s těma skořepinama, že jako na cestu do Chorvatska to úplně není. No a ty si říkal, že i kvůli tvý výšce a helmě a tak dále, tak že jsi nechával upravit tu sedačku? Ta sedačka je malinko upravená, v tom smyslu ne, že by byla nějakým způsobem zásadněná oproti té druhé, jenom ten set mám prostě a na záda nastaveno tak, abych se tam na šíři vešel. A to dělá nějaký odlitek, nebo? Byl dělaný odlitek, ano. Podle tebe? Ano, přesně. Fakt, jo? Ano. Hezky. A to si někam musel jet? Kde to, jako... to jsem zase řešil z Itálií, takže prostě proces na nějakou dobu, ale bez problémů. Oni to, jsou schopni na tohle zareagovat. A protože ty docela dost komunikuješ s Lamborghini, tak by mě zajímala jejich jako reakční doba a vůbec jako, jak se k tomu stavějí, protože Italové mají takový jako maňána, vím, že to není italský, ale... Reakční doba je relativně dobrá, protože samozřejmě je to velká firma a člověk nemůže od toho očekávat, že dostane odpověď obratem, nicméně z pohledu na velikost firmy a na prestiž té firmy, tak odpovídají celkem rychle. Ty nechceš, aby lidi věděli, nebo aby znali tvoji totožnost, proto máš i tu helmu. Já bych se tě chtěl spíš jenom zeptat, co děláš za práci a jak jsi se takovým autům dostal? K autům jsem se dostal v podstatě, jak jsem říkal, baví mě od malička, takže mezi autama jsem se pohyboval, ať už u svých známých nebo u svých příbuzných. Samozřejmě, když jsem udělal řidičáka, byla možnost si někde půjčit nebo prostě potom následně třeba koupit svoje první auto, tak jsem neváhal, ale ta láska, ten přístup a ten přísun těch aut, to přišlo tak nějak samo, takže vlastně ve finále to, že jsem si koupil Lambo, když teda to situace dovolila, tak v podstatě jsem vůbec neváhal a měl jsem naprosto jasno. Moje první auto byl Bavorák, E30. E30, jo? Ano. V M-ku? Nebylo to M-ko, byl to normálně klasický 6-vál 2 litr. Ale jelo to hezky a měli jsme z toho radost. A já bych chtěl vlastně jako lidi trošku namotivovat, aby přemýšleli nad tím, co budou jako v budoucnu dělat, co budou dělat za práci a tak dále. Takže řekl bys mi třeba, jako v jakém oboru podnikáš nejspíš? Podnikám, samozřejmě ano. Nebudu asi úplně specifikovat ten obor. Spousta lidí se mě ptá na to, co dělám, nebo jak se člověk dostane třeba i díky práci k takovému autu. A já prostě vždycky odpovídám, že chce to prostě píly, chce to mít drive a on ten úspěch jednoho dne přijde a dostaví se. Samozřejmě neplatí to asi pro všechny, nemůžeme si ten svět malovat růžovej. Jasně, kdyby chtěli všichni. Ale člověk, když se zamyslí a chytne tu příležitost, zapače si a opravdu jde do sebe a kolikrát si třeba ukousne i z toho svého volného času něco, aby věnoval nad rámec té práci nebo toho, co ho třeba v budoucnu bude živit, tak určitě je to vždycky cesta k úspěchu. Já ti strašně moc děkuju za projížďku i za ukázku toho auta. Díky za pozvání. Něco naprosto nesmyslného. Já často říkám v těch dílech, že ten zážitek je nepřenosný. A tohle teda obzvlášť, protože to se tě ještě zeptám na tu převodovku, protože opravdu to kope neskutečně. To asi ten Huracán nedělal, ne? Ne. Vlastně v tomhle autě je jednospojkový Haldex. Ono kolem toho bylo spousta různých dohadů a má to svoje příznivce i svoje odpůrce, ale já myslím, že to k tomu autu patří a taková ta syrovost, ta brutalita té korzy, když řadíš a pořádně ty to škubne z krční páteří, já myslím, že to k tomu patří. Vzhledem k tomu, že se ještě nenastavíš tu sedačku, já jsem si říkal, že bych si ji dal možná ještě trošku, jako, že bych seděl rovnějc, ale... Přesně tak, ale... Kdo chce zažít korzu, tak musí vydržet spoustu různého utrpení. To je krásný na to. Je to krásný. Ale ještě než tě propustíme, tak by mě zajímala rada na závěr. Tak rada na závěr, Když bych navázal na to auto nebo na auta a řidiče obecně, a když vidím, co se děje tady na našich silnicích, nejenom našich, ale vůbec celkově na silnicích, tak bych asi popřál všem, aby byli víc trpěliví a hlavně víc ohleduplní, protože to si myslím, že je hlavní gro toho vždycky dojet někam v pořádku. A sám z vlastní zkušenosti vím, že spěchat nemá cenu, protože stejně nic neuspěcháš. Super, já ti hrozně moc děkuju. Díky moc. Máš rád auta a taky pořad Ukaž Káru? Tak mrkni na náš brand Laufy, který je zaměřený na všechny petrolheady. Kromě toho tam taky najdeš veškerý merch Ukaž Káru.